Rytmické cvičení. Staň, dýchej zhluboka a pomalu. Nyní sobě učiň představu, že tvoje plíce naplňují se ozónem a že vdechuješ energii kosmickou. Dej pozor, ruce v bok, začni. Stupňování činnosti. Napni svaly, tři energicky hořejší část těla a opakuj se mnou. Moje činnost se stupňuje, moje činnost se stupňuje, moje činnost se stupňuje. Každou vteřinu, každou hodinu, každým dnem stávám se činnější. Jsem aktivní, aktivní, aktivní. Sugestce pohybu. Rázně se postav, hlavu vzhůru a nyní pochoduj dle taktu hudby. Pozor, před, pochod. Sebeovládání. Postav se na špičky, rázně rozpaš a opakuj se mnou. Já se ovládám a zkoumám své myšlenky. Já se ovládám a zkoumám své myšlenky. Já se ovládám a zkoumám své myšlenky. Ovládám se úplně, ovládám se stále víc a více, ovládám se úplně, ovládám se stále víc a více, ovládám se úplně, ovládám se stále víc a více.